vážení a milí spoluobčané, vážení a milí rodiče, mé děti, dovolím si vás všechny přivítat, co jste přišli na tradiční rozsvícení vánočních stromků ve Štokách. A musím říct, a že vás tady je, jsem za to hrozně moc rád, zejména z toho důvodu, že jsme v minulosti, blízké minulosti, se takto scházet nemohli. Ještě rouškami a jinými nařízeními spíš, takže jsem hrozně moc rád, že jsme tady všichni. Kdo jste chtěli přijít, přišli jste a uvidíte nejenom, co jste viděli a slyšeli, což byl kvintet kapely Dinka. Chtěl bych se ještě... Raz, dva, tři. Tak pokud jste mě slyšeli, výborně, pokud jste mě neslyšeli, taky dobře. Takže teď se vrátím k tomu, že bych chtěl poděkovat jednak vám, že jste tady, našim ženám svazu žen, které tradičně pro vás připravili sladkého k zakousnutí, a samozřejmě tamhle v garáži, znáte to už to místo, tak tam jsou teplé nápoje. Tak a skutečně jsem hrozně moc rád, že jsme tady všichni v tomto počtu. A já to asi už nebudu zdržovat. A tu svoji radost přenesu na vás s tím, že vám popřeju do adventu všechno krásné, dobré, hlavně zdraví, pohodu. Abyste se jako rodiny navštěvovali, nezapomněli na svoje mladší, ale i na svoje rodiče a prarodiče, protože jsme všichni, máme nějakou rodinu. Já jsem byl dneska po delší době za svými rodiči v Jihlavě a musím říct, že to bylo moc hezké. Takže prosím pěkně, v adventu nezapomínejme na svoje rodiny a užívejme si té krásy, že máme určitou svobodu, volnost a že se můžeme potkávat. Takže ještě jednou, vše dobré vám všem, zdraví, klid, pohodu, advent, ať prostě je to úžasné období před Vánocemi a novým rokem, tak si to užívejme. Tak a posledních pár slov bude to, že vítám na pódiu za sebou dětský sbor paní učitelky Broštové, který vám svoje umění nyní předvede. A je to 8 písniček. A po těch 8 písničkách mě znovu uvidíte, protože se pokusíme přivolat rozsvícení vánočního stromu, a to společně. Tak náhodou jsem se někde opozdil, tak mě musíte prosím pěkně vyvolat. Takže vše dobré a Broštová se svým sborem. Thank you.
Zdravím.
Pospíchej, někde v dálce Betlém tmí, s pastýři se sejde u jeslí. Odhoď zlo, zbav se tíhy trápení, vždy dnes přišla láska k nám, nám narodil se Pán. Vážení a milí rodiče, milé děti, vypadá to, že nastává ten úžasný okamžik. Ale ještě předtím si dovolím upozornit, že od chvíle, kdy se rozsvítí vánoční stromeček, je možné využívat Ježíškovu poštu,
Takže na to prosím pěkně upozorňuji. Ježíškova pošta, schránka jako obvykle u... Tak, ano. Ano, tam. Pod stromečkem vánočním. Tak, u Betléma. A protože se nezměnilo kouzelné heslo, na které se vánoční stromeček rozsvítí, tak prosím pěkně, zkusme si ho společně nacvičit. Je to jednoduché, ale uvidíme, jestli se nám to povede hned na poprvé. Takže já vám to prozradím, to heslo. Stromečku, rozsviť se. A na pokyn paní Broštové si myslím, že bychom mohli to společně, a velmi děkuji ještě všem dětem, které jsou za mnou, protože to byl nádherný zážitek, to jsem zapomněl. Takže paní Broštová, co vy takhle? Stromečku, rozsviť se, jdeme do toho. Stromečku, rozsviť se! Tak to zkusíme ještě jednou. Stromečku, rozsviť se! Ano, výborně, děkujeme za krásný večer, užívejte si celý advent a mějte se rádi. Děkujeme.